Viktoria, to víte, že jo. Je to vaše peněženka tady? Jo, jo. Tady je seznam, co jste tam měl. Jestli to souhlasí a tady si to převezměte, ano. Kdo ji našel? No, našel nějaký občan. Já bych tomu občanovi chtěl teda věnovat aspoň 2000. Uděláme to tak? Ne, jenom mohl nechat peníze v tom. No, vidíte, poctivý člověk to je. Tady tak jo, takže máte tam všechno souhlasí. Jo.